čo, a měl prostě vedle sebe dřez. A prostě, vole, stíhají se daleko, takže... Dostal... dostal předívku napřed, vole, dřezař, ale to se špatně vyslovuje, tak jsem ho potom pasoval na místo nerez, vole, takže... Pičo, tam musíš se mrdit jak cip, ne, vole, kurva. Počkej, já si nalívám pivo, budu zajímavý zónu, vole, počkej. Pekám. No, pičo. No, teďka můžeme pořádat, já jsem všude, vole, do Boniardu. No, jsem to chtěl zrovna. Tam to bude trošku jako náces, ale uvidíme, co vás to bude. Byl by jen, kdyby tam bylo nádobí, ve. Na to by řekl to ne, vole, dej se prase. Čo? To je moc, ale no. Co to je s jedním střílem? Jeden už tam je, vole, dole. Má oranžový, jo, teďka tady je. Mám tu, no, a běžím napravo. Osilovko, super. Ty vaj, vole! Super, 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 vole. Ono tady doživoval a to zvedal. Rubečkové. No, ale jo, spadlo jich tady víc, vole, loka, vole. Takzvaně na usunová hřínek. Takovej nesvoj bez toho hardbeatu, tyhle. A je to takové na piču, no. Vidím dobře? Ne, dobrý, tady bylo ohně. Ninja. Chceš tohle, no. Já si... Těžký konec to věčem. Já ti člověče asi už nic nepotřebuji, teďka už jenom prachy nahrazit. Prachy moc nemám. Podle mě tady pořád jeden týpek ještě přede mnou utíkal totiž, vole, celou dobu. Já jsem se o tom slyším, ale nevidím. Pak to vyvracel, tak vole, nic nezalo. Jo, tady je! Ne, to je jiná parta, vole, teďka přijíždí bacha na vlaku, vole. Nebo zemní vlak, co to je? Auto. Ten auto je krek, vole. Pičo, to je na dálku nohou. Bacha. Ahojte! Čus! Čau! Čau! Těbuch, těbuch! Nazdar pánové, jak vrajte? Verko! Výborně, můžu se přidat? Jasný, jasný. Počkej, teďka dohráváme ještě duos. Jo, přijdu, já jenom zapojím sluchátka. Ten jeden down? Ten druhý pičo, ne. Kurva, se klepe tahle zbraň. On utek nebo co? Tam šel ten druhej.
No je po něm, teď jsem rodil. Ah, super, vole, ok. Máme prachy na loadout. Ok. A taky vidíš červeně svítit tu, ale někdo tam není. Jo jo, ono to je tebak, vole, to se prostě nikdy stane. Tak to košík, jo. Píkme loadout? Yes, yes. Ty vole. Jedeme. Můžu ti odešít, jestli chceš. Opět. Já mám díky za upozornění. Tak, hardbítek bude. Já si vezmu, vole, ghosta už, vole. Protože já mám nějakou sniperku v ruce, točíš. Tak si vynechám tu XM4. No. OK. No, zbylo nám kolik, 7 kilo, vole, počkej, já se zalezu do AVE a napiju se pivo, vole, počkej. To SMG se klopalo. Já zdraví. Zdraví. Chceš pustit to mojeho meka, jak se s ním střílí? Bacha, helina. Hele, asi ne. Okej. Okay. Kdyby si má, jo. Kolik máš těch štítů? Jo, no, 1, 2. Kde tě hodím? Bachra vlák ještě. Jo, děkuju. Harbit čistý, je, to je uleva, piču z Harbita. Ještě to je někde, bo ta... Ten vlak je vylutěnej, vole, kompletně. Tak, my jsme vlastně vzali. Na vlaku, někdo je. Nebyl tam nikdo, já jsem zakoukal. Jo, je. Martino, to tam ukazuje. Tak byl schovaný, já jsem ho fakt hledal, ty vole, nebo jako hledal jsem. No. Ani teďka tam nikoho nevidím a to mám termo, ty vole. Někdo zalezli. On bude někde ve vagonu, ten zvrt. Ale tím pádem je tam sám a mohli bychom tady vzít auto a jet jako indiáni, vole, na koních. Co? Zkusíme to? Tomahawk. Nabíte silky šipy, vole. Akorát ten vlak jede ze zóny. Kurva, no ale tebou ty najde taky, vole. Jo, zatím jo. Ona vystoupí, pičo, ona bude muset vystoupit, vole. Bude. Vystupujem? Pičo, vole, mi ujel. Harby čistý, vole, zase, kurva. To nestih. Tady jsou oba dva. Pohytoval jsem je, vole. Down. Jeden down, vole, mrtvej, team vibe. Pičo, vole, nám to jde. Jsme downy oba, každý. Je to tak, vole? Každý jednoho. Jak se tím, vole, no? No nic, vole. Chámo, to bylo něco. Pičo. Nahráváš? Jo. Tak, o tý míň. Už jenom 50, už jenom 51. Máme tady loadout, vole, potřebujeme ho, nepotřebujeme ho? Ne, já ghost to mám. Já taky, no. Můžem někam... na ten boneyard. No, auto napravo. Nahoře týpek, na střeše. Tak jenom do piči. Pěkný výlet to byl. Jedou za náma, vystoupíme, vole, půjdeme z boku, vole, toho. Počkáme se tady na ně, oni taky vystoupili. A, mám bounty na sobě. OK. Auto. Kamaráde, co to bylo za nápad, jako. A on byl sám, ne? A byl sám navíc, vole, odsas. Čo? Jako, no takhle, nemohl vědět, hele, nemohl vědět, s kým jedná, rozumíš, jako. Hele, koupíme si něco. Určitě. Selfko? Jasný. Já mám, vole, tak já koupím jevíčko. Tady je prachy, dvojka. Tak můžem jevíčko. Ty si kup selfko, vole, ty si kup selfko. Jo. Ty selfka jsou jako fakt pičo super, vole, jako. No, jasně, no. A v těch dvou je to taky bomba.
No. Jsi koupil Wavy? Já jsem koupil Wavyčko, no. A ty jsi podal rantěnej, vole, takže... Takže to nebyl on, co to... Okej. Okay. Můžeš... Pošetříme prachy, kdyby někdo z nás... Hele, co takhle jít jako z tady té strany teďka? Zase máme tady, vole, kraj mapy na tady té straně. Jo, to jo. Takže bychom to šli... Můžeme dát motokáry tam, ne? Někde okruh. No, jasný. Ne, ten je pod námi asi. No, ten je na levo, ale... No tady někde je, ne? Kurva, na uraně. Pipi. Oni tady dali před pod nějakou dobu, tak tady dali ten bind na klávesu na autorun, jakože zmáčkneš a on to běží samo, vole. Jak to bylo v Ring of Valation, jestli pamatuješ. Jo. Ještě minutka bounty, no. Slyšel jsem nějakou střelbu, vole. To bylo podle mě někde odsaď, anebo... Ne, tam jsou dva týmy, to je odsaď, ty vole. Jo, tam se to řeší akci, tam by nechodil teďka. A ty to pěkně vyřešej, kluci. Čaký do počka tady, no. No. Ať mě sere, že ta zbraň, co mám, má jen 30 návů za sub. A tam jsi někoho viděl, nebo slyšel jsi střelbu? Viděl, no slyšel jsem střelbu a viděl jsem, vole, prach, jak se práší, vole, od toho cílení, vole. Jo. Tamhle padl týpek viděl, za to. Viděl, jo, viděl jsem, aha. A to je 300 metrů. A jako, že to s tou oranžovou, jako, jak s tím piče naložíme, vole. Že my tam nepotřebujeme, my bychom potřebovali ideálně jako tady navrch. No, pojďme, mluvím, možná tady, vole, hele. Mě skončí ta bounty, no, takže pak. Jasné. No, mě ale... si počkat na další zónu. No, ale já bych šel, no, ta další zóna určitě bude tady, vole, v té naší zóně. Když půjdeš tady se mnou, my jsi... máme všecko, tak nemá co. Přesně, vole. Práci na hrdě. Já tam ani nebudu moc koukat čím daleko, lidem, ať se neprozadíme, vole, protože se jdu na pitifo. Ach, ty pičo, to je dobrý akcip. Pivíčko? Tady bubenecký pivovar, ty vole, z Prahy 6. To koukám jako fotku, že stále. No, a ty unětnice jsou taky výborný, ale ten bubenecký je lepší, ty vole. To je fakt jako super. Citrus pičo, samý citrus, vole, víš, takové to, nevím, jestli znáš, vole, Permon Sherpou, vole, ze Sokolova pivo. Ne. Bylo vyloženě jako citrusové pivo, jakože fakt jako, jo, citrusové plody tam cítíš a tak. Tak kde je ta zóna? Jo, 30 vteřin ještě. No, pičo. A super hry, vole, jako. Je, houba. Ty máš taky bivíčku, že jo, ještě? Ne, nemám. Okej. Okay. Už počkáme na novou zónu, a to potom jednu. Ale košík je kousek. No, ne, to asi, vole, to. Ale nej, třeba to. A ti tady teda budou prachy, vole, to potom neřešíme, vole, tak tady máš potom prachy. No, jo, jsme, tyve, no, máme dobrý místo. Asi můžem jako čekat, ne? Můžem, no, ono to není úplně zábavný, teda, jako. Není, no. A potom dostane stejně tečku, vole, já bych šel, vole, jako, jo, jako nepůjdem úplně do voje, nebo respektive nepůjdem tomu naproti, ale... Tak zkusím tam dojít? Ne, to nedělej, tam je střelba, vole. A ještě je střelba tady na oranžový, vole, na tom, na bunkre, vole, někde. Můžeme co snipovat. Přesně. Nevím, na oranžový jsi věděl, jo, někoho? Ne, jenom jsem to odhadl podle sluchu. To je docela, to máme jak na dle. To je jak, vole, hrát v pičo vnitře. Taky nedobytný, vole. auto. Ale no, dobrý. A už jde do prdele. Teďka aspoň uvidíme, jak po něm bude střílet, vole, hele. Co se koukám, co se děje? Já
být čistotka. Kolikrát jste? 31 týmu. 31. Ale už máme jedno vítězství dneska. No, jak my teďka máme výborné hry, čověče, jako, ale vole, vítězství na to? Půjde super, vole, teďka se to fakt povedlo. Top 10, tak asi třikrát už. Tam je týpek, ale to je daleko. No a nutno podotknout, že asi za 4 her, vole, jako. No. Oho. No kde to je? Nevím, podle mě tady ta budova, piče se to řeže, vole. No na ty modrý, no. Jo, je tam, no. Ale asi nebudu na sebe upozorňovat, ne? Ne. 200 metrů. Se tím, že tady nikdo nepadl z gulagu, vole, do piči, vole. Tak rovinu, co to je náš les? Tady je krakou došťovou smrdí. Jak byl ten druhej, vole, Trumptonberg, vole, že? Jo. Jsou rány. Dvě korunky u sebe, koukám. Ty vole, no. Nějaký fóry, vole, nebo co se stalo ve světě a tak, vole, vole, čas. Tam bych teďka nechodil úplně, vole, protože tam teďka se budou stahovat všechny týmy a ta, když se podíváme tu zónu, tak ona je, vole, půlka zóny je, vole, out of map, vole, jako, takže... No, já jenom označuju, že... Jo, jasné, ale že, vole, že tam teďka bude husto... To je, možná, že jde k nám, čověče. Asi jo, už to koukám. To je korunkář, vole, on tady bude chtít jet, vole, on to bude chtít, piče, tady. Co mi ztratil, vole. Ne, on je dole pořád. Teďka vystoupil z auta, ale je tady. Aha. Chcem pálit po něm? Ne. Nebo jak chceš, vole, klidně můžeme jako to... Já zatím jako nevidím. Jsi šel, on šel asi dovnitř. Jsme furt zóně, paráda. Myslím... Můžeme tady bránit to konec. Pičo, jedl jsem něco? Jsem tady porazil, vole, salám, suším, vole, salámy. Nebo si vyrábím vlastní, vole, jako maso, vole, sušené. Jsem zažral 4 kila, vole, což koresponduje, vole, spolu. Helena, jo. OK. Ale pořád mám hlad. Tam je zalezlej, to je korunkář. Ještě 20 týmů, vole. Kolik máme kilů? 7, tak. Až domluvne ten, vole, ten gas, vole, za minutu 40, tak já pustím moje víčko, jo? A kolik máš štítu? No, 3. A já jsem spokojený, vole, než to doplním, tak mě zabijou, takže zájem. To je ten korunkář nevyleze, ty. No, tak on taky zakrpený, vole, že jo? Nebyl to zpráva o tebe? Slyšel jsem. 17 tak... metrů, jsou na dáma. Jsou na kraji zóny, u nás. OK. Píči, to jsem se přelý. Já uvidím. Tak pojď. Vaj, vole, double kill. Oni vůbec nevěděli, kámo. Čo, vole, lamy. Já než jsem se rozhodl, tak už leželi, ty vole, dobře ty. Ty vole, lamy, jako. Dal jsem si minžu a nebo ty vole. No ale ghost, vole, no. A mě jak píčo, jo. Fakt ho nechceš pustit? Fakt ti ho nemám, vole, počít na chvilku? Ne. 5-4 okay. Vedeš, kámo. Jsi je dal na jeden zásobník, ne? Aha.
Oni vole, vůbec nevěděli, oni tam sbírali hřiby, pičo. Je, houba. tamhle. To je ten korunkář. Jo, už není marknutý. Jenom nenechme se přejet, vole. On jede tady, vole, určitě. Jede, jestli mi jede co nejvíš, tak je pičus, no. Tak, je pod nohou. Tak je to kokot. Tam odsud. A nebo viděl tu střelbu, ale my máme. No, OK. Musíme být pak trochu dolů, ale zatím můžeme čekat, že jo? Já bych čekal, no. Já bych ještě čekal. A pak bych to mrdl za tady ten vodojem. A až tam půjdeme, tak mrdnu i UAVčko. Jo? Hulavky nepotřebujeme. Pičo, to je beden. Je, no. O, tak 14, 13 týmů bez nás ještě, no. A jde tam někam vlíz asi ne, viď? Jak je to vodojem? Myslím, že nahoru, ale tam nechceš, vole. To no. Do tady toho baráku teďka zapadli, vole, lidi jsem viděl, že tam skočili dva. Tady je tam střelba, takže další lidi jsou tady. Na oranžové, na týmě. Dibok, jsi tu? Ano. Hraješ, nebo? No, čekal na vás, jsem. OK. To je do 5 minut. Chceš to našerovat? Já hraju mlčák. OK. Já se... Střelbuš. Dávám si to, jo, jo, a dávám SPR na gold. OK. Gold kamo. A je týpek, já ho sejmu. Down. A je tam druhej. OK. Bez shield, bez shieldu. Pičo, ono se doživí. To mi úplně... Já se rozstřílím a... OK. Jo, dobře, dobře. Nevidíme, nevidíme. Ježiš, tam mě sere, jak mě to dělá. Já jsem ho hitl, vole, a mu to nic neudělalo, vole. Je tady, tady. Jsem v pohodě, já se selknu, vole. Pičovano zase. Já se potřebuji dobít, vole, shieldy, vole. Počkej, určitě zvednu, počkej. Ne, já se zvednu sám. Okej. Okay. Ty ve zóna, to je v píči. Ty vole. Škoda. Kurva. Ty vole, já jsem měl cizí sniperu, já jsem nějakou našel, vole, a to byla pičovina, vole. Já jsem musel teďka nadmířovat, vole, já jsem 3 místnul, vole, a čtvrtou jsem už krábl jenom, vole. Nevím, hlavně já toho druhého měl za, jakoby za strom, takže jsem ho viděl až pozdě. Aha. Do píči. Dobré. Kolika a tam to musím měl dát headkus, protože on se ani nehnul. To je škoda. Bohda, vole. To je škoda. Čiže jste jsme měli super pozici, že no. To měli, no. Ale piču, bez toho HDRka to je na hovno. Já teďka, vole, mrdám na tu ramku, vole, a budu brát HDRko, vole. Když jsem bral dneska solo piču tu jednu hru, tak já jsem si hrál s těma lidma jak cip, ty vole, jako no. Piču, v běhu, udělám... ve všem, vole, to HDRko je max, jako. Já se udělám Ghosta, teda. To bylo SPRko, vole, piču, jsem si teďka vytudnil o level, ty vole, aha, tak to nechceš, vole, SPRko. To si teďka tuníš ty jubox, co? Ty vole, jenom takový bomby. No, teď jsem s tím střílel, ty vole, no. Pošel jsem na to. Na to, že mám ty vole super pivko a teď si dávám další, tak to střílím, ty vole, pán. Pivaříš dneska, vole, jo? Cože? Pivaříš dneska, jo? To vařím. No, říkáš pivko, ne? Pivko si říkal. Jo, jo. No, tak říkám, pivaříš. Jo, pivařím, jo, jo. Okej. Pivařím,